Dneska tady mám další videjko ze Skylandu a dneska tady máme trošičku velký update a zároveň mi tady prší, jo, za to se omlouvám, je to pěkně naprd a je to pěkně otravný, jak to už padá přes země. Nicméně ale dneska lidi. Mám tady velký update, jak už jsem teda chtěl říct. Mám tady to, že v podstatě jsem začal teda pracovat konečně na baráku. A to konkrétně tím stylem, že tady teda jsem si udělal takovýhle menší základy, s tím, že bych chtěl teda udělat si potom nějaký teda první patro, což to je mám naplánovaný asi, že bude takhle v této vejšce. A potom, že mám ještě v plánu, že bych si chtěl udělat jakoby takový sklép a možná nějaký takový podzemní laboratoře, ještě to uvidím, jak se mi to bude chtít, ale to budu dělat někde tady. Takže Mám to tak nějak plus news rozplánovaný. V dalším videjku určitě na 100% udělám nějaký update zase co a jak jsem se jako dopostavil a podobně, takže určitě uvidíte v dalším videjku co a jak. No ale určitě se ptáte, co v podstatě budeme dělat v tomto dnešním videjku. V dnešním videjku si postavíme konečně slepičí farmu, protože už jsem to říkal v několika jiných videích, že bych si chtěl udělat nějakou slepičí farmu, nebo konkrétně jakoby i farmu na nějaký další jiný moby, nebo třeba i jako nějakou automatizovanou farmu, kterou uh, by jsme teda jako měli nějak jako konečně začít dělat. Takže dneska, si, dneska to začneme tím, že by jsme teda udělali teda konečně farmu uh, nějakou automatickou, která by byla teda na slepice. Na to se o, o, konkrétně docela dost jakože těším, že bychom tady konečně něco takového měli. A určitě se podíváme ještě potom nějaký další věci, protože v podstatě server proběhl. Pro, na serveru prostě proběhly docela dost velký updaty, protože. Uh, Docela dobrost nových věcí teď teďko bylo přidaných, takže se určitě na to taky koukneme a... No jo, musím si, že se do to asi můžeme dát ty krásy, takže samozřejmě jako vždycky, pokud se vám bude video nezapomeňte hodit like, když tady bude prostě klasicky 500 lajků pro kvůli do série, bude to vážně super, budu moc rád a jo, jdem se do toho vrhnout, tady jako na začátek by se mohl vyhýlovat, protože ty jo, je to pěkně na prd. Začneme s tím, že půjdeme teda na ten spaven a v podstatě tam si teda ukážeme, co je teda novýho na serveru. Na, na serveru je nový to, že v podstatě v item shopu Tady máte nové věci. Máte tady uh, vlastně novou část, která jako zatím se tady jako že připravuje, ale máte tady teda nový portál, do kterého potom, když potom skočíte, tak budete si moci tady založit svůj vlastní obchod. Což popravdě je docela dobrý, jako na, na, server, na server, kde máte Skyblock, a potom později bude i Survival, tak je to dobrý, když tady budete mít že takovýhle obchod. Takže bude to super. A těším se, až to zapnou. Nicméně, ale co tady teda tím větším updatem je, je to, že v podstatě konečně teda přidali ty villagery, který vám teda dávají nějaký speciální věci. Jako máte tady třeba například Blacksmithera, pak tady máte takovýhleho Enchantera a ještě tady máte, wow, je to teďko někam hodilo, pak tady ještě máte tohodle specialista. A myslím, že to jsou všichni villageři speciální, co tady momentálně jsou. No, a když k němu vlastně přijdete, tak tady za speciální kojny, který teda momentálně zatím teda nevím, jak můžete sehnat, protože jsem se to tady snažil taky nějak tady zjistit a někdo by to nějak extra nedokázal vysvětlit. Takže v podstatě za nějaký speciální kojny si tady můžete koupit například flight token u tohohle specialista, nebo heal, nebo gear, crate Key. prostě super věci, které potom můžete využít jakoby dál. Tady třeba u tohohle tak Můžete koupit samozřejmě samý náčiní, jako třeba nějaký uh, zbraně, nebo dokonce i nějaký brnění, což taky není vůbec špatný. Takže je to opravdu hodně, co teďko se tady přidal a zároveň bych vám mohl i ukázat další věc. A to konkrétně to, že tamhle, jak už toto vidíte, tady tohoto kolo obří, tak to je v podstatě teda ten velký update, na který tady koukáme už od začátku naší série, který se jmenuje Dragon's Chain, který se otevře za týden lidi za týden už bude otevřený. Je možný, že už tenhle ten týden se to otevře, protože tak je možný, že oni tohoto tady přidali už před týdnem a e, plánujou to třeba teďko v týdnu do vydat, ale to já tedy moment teďko nevím. Nicméně už by to teda v každou chvilku mělo být otevřený, takže na to se docela dost těším. To bude opravdu pecka. Máme se rozhodně na co těšit. No, a já myslím, že tohoto asi z těch updateů na začátek může být asi všechno. A jdeme teda zpátky na ostrov. Ještě předtím, než něco vůbec začneme, tak já bych vám chtěl říct, že vlastně já jsem tady celou dobu jako by dělal otroka zadarmo, otroka v úzovkách, protože tady, vy tady máte možnost prostě vydělávat peníze tím, že si tady dáte jobs. Takže já si můžu dát nějaký jobs a job. A já prostě celou dobu ho nemám za play, jsem prostě kokos, já to vím. Takže když dáte Jobs List, uh, List, t, uh, no nebo no, jinak, ještě možná to asi bude jinak. Jo, Jobs Browse, ano, job, Jobs Browse musíte dát, tak tady máte v podstatě na výběr až tři. A vaše nějaký práce. Vy můžete mít naví tři práce najednou, což je celkem fajn, si myslím. Já bych si asi nejvíc vzal asi uh, tady dřevorubce. vezmu si asi dřevorubce, protože ty krásy koukám, jako vyber si práci. Player, uh, akácia wood, breaknutí ty krásy. No, já si vezmu asi tohleto, pokud mi to teda. Ujde, zatím mi to teda nějak asi extra nějak nejde. Wtf. Zkusím to schválně tady pod tímhletím příkazem. Jobs, Join a, zaměstnal jsem jako dřevo Super, jsem jako Rubec. pecka. Teďko se je klád, ještě vybereme další. Vybereme si třeba buď Minera, možná Minera bych možná bral. Nebo Buildera brát nebudu, Digger taky ne. Farmáře možná, Craftera, Fishermana, Weaponsmith. Uh, já si možná vezmu asi toho Farmáře. Farmer a uh, potom teda Minera. Takže Minera si vezmu určitě taky. To tam rovnou teda dáme. A tady... A miner, pecka. A ještě si teda dáme jako farmer, pecka. Tak tím pádem máme teda teďko tři práce a v podstatě jsem celkem zvědavý. Uh. Ok, co se děje? Nevím. V podstatě jsem celkem zvědavej, za jak dlouho my v podstatě budeme mít uh, tady nějakou, nějaký prachy z toho, takže to mě fakt jako docela dost zajímá. No a tak nevadí, se to teďko tady momentálně řešit nebudem, protože momentálně teďko půjdeme teda stavět nějakou tu uh, slepičí farmu, protože konečně už bych jí teda měl začít asi nějak jakože dělat. Tak, uděláme si tady menší prostor. Protože konkrétně teda nevím, jak to tady bude mít asi velký. No, chtěl bych to udělat tady v tomto tom místě, protože já jsem tady předtím zkoušel takovou jednu testovací farmičku na slepice, ale ona jaksi nevyšla, tak jsem si nakonec potom kouknul k Unknownovi, který tady teda na serveru hraje. On mi s tím teda poradil, takže díky moc, kámo, díky moc. A Uh, tím pádem už tak nějak plus-minus mám uh, jakoby v hlavě, jak bych to asi chtěl teda jakože postavit. Takže si vezmeme Stone a postavíme to tak nějak plus-minus ze Stone. Takže to uděláme asi jednoduše takhle. Tady si dáme uh, Tu, tady si dáme Hopper. Který bychom tam, já tady jestli si normálně takhle hodím nějaký věci, abych tady měl nějak plus-minus uh, místo, protože tady mám docela bordel teďko v tom inventáři, protože furt uh, tady řeším nějaký jiný a jiný věci. Je to teďko docela dost, co tady teďko má, dělám furt na, na serveru. Docela dost, abych se přiznal, na serveru teďko hraju, což je docela fajn. Osobně mi to teda na serveru teďko docela hodně baví, což je fajn. Uh, tady do tohohle, na tomhle tom budu mít slepice naspavnovaný nebo nastakovaný ale. Chtělo by to, aby jsme uh, tam hodili buď dropper nebo hopper, no teda dropper nebo dispenser, myslím, že dispenser mám mít, že jo, jo, dispenser, ten mám tady, takže si ho tady rovnou takhle hodíme a do toho dispenseru my si teda hodíme vajíčka, který automaticky se tam teda budou spavnovat, Spavné, jak si tady momentálně zatím teda necháme a uh, propojíme si to teda skrz nějaký teda command, takže to uděláme jednoduše. Uh, tady mám redstone, pro už další potřebovat nebudem Vezmeme si i redstone uh, repeatery Komparátory nebudem potřebovat vůbec I když v podstatě mi teďka napadlo, že já budu možná potřebovat ještě jeden repeater uh, Do Tak jo, já si udělám ještě jeden repeater ty kráso Dejte mi lidi chvilku, udělám si ještě jeden Good, mám to vytvořený A půjdeme teda to tady nějak teda udělat uh, Kouknu se jenom dolů, jo je to normální takováhle. Podstava, takže v podstatě ještě já tady vezmu si ty vezmu si, uh, kobly. Rovnou si to tady teda zaděláme, nebudu to dělat ze stonu, když ještě to tady, takhle mám. Takhle si uděláme teda podstavu a uděláme si to teda takhle nějak šup. Tady teda hodíme. O, hodím ještě možná takhle jednu. Uh, hodím tady repeater, který bude takhle, takhle, takhle a takhle pokud se teda nemýlim, doufám, že to teda takhle bude fungovat, trošičku to zpomalíme. A dáme tam samozřejmě redstone takhle do kolečka. Teďko potřebuju, a jo, ještě to tam momentálně bychom tyhle ty věci tam dávat asi neměli, že jo, ty vajíčka, mi to začne plkat, že jo, hned. Tak. Počkat, je to dělat blbě, do hajzlu. <laughs> takhle to nechci dělat, vždycky se mi to pakhle pokazí. Si to pamatuju. A, hele, dobrý, funguje to. Takže možná bychom to možná mohli trošičku zrychlit. A jo, to je tak akorát si myslím. To je docela fajn, taková fajn, taková rychlost, víte co. Tak, teďko si asi uděláme kolem dokola toho nějakou takhle podstavu, víte co. A, a mohli bychom tam ještě udělat pod tím možná čestku, která by teda se neustále teda plnila, kdyby, když to, když, víte co, když tam prostě potom teda ty slepice dolů spadnou. Teda ty ty uh, upečený sapice. Takhle bych to řekl správně. <laughs> tak, dáme to sem. A mám teda takhle jako by právě takhle jsem tu česku. Že v podstatě kdykoliv přijdu sem, tak takhle můžu k tomu přijít a hned si vybrat prostě ty věci, což je celkem fajn, mně přijde. No. Nicméně, uh, já tady teďko teda budu muset udělat uh, tady nějakej teda, jak to říct, prostě uh, nějak to tady budu muset obestavit, aby jsem teda tam nějak měl teda ty slepice, abych je tady takhle mohl mít, že jo. To uděláme úplně jednoduše a to z toho důvodu, že vám dá, tak tady, tady teda uděláme takový, jak to říct, prostě tady to trošičku obestavíme jednoduše. Tady musím teda dát teda další hopr, kterýho teda budou padat právě teda ty vajíčka, ale... Tady teda budou teda ty slepice, počkej, takže já to takhle musím trošičku dát veš uh, jednoduše úplně. Pak když teda ten kámen dáme úplně totálně do hajzlu. Ale tak to je úplně teďko jedno. Slepice jak asi necháme otevřený, jednoduše, čus. A uh, uh, necháme to asi momentálně takhle. Šup, šup. Pak si to, tak nějak jako, do, že dostavím, ale tak to asi je teďko jedno. Tak, šup, tohle to můžu zničit. Díky. Uh, no, oh, hej, a už mám nahoře level jedna miner, pecka, <laughs> nice, ok, a uh, no a teďko, já potřebuju nějaký půl blok, třeba tejhle ten stoneovej, proč ne, necháme ho takhle, a sem dáme lávu, protože a jelikož tam musíme teda mít lávu, která jakoby je evidentně, když, když tam se ty slepice spavnou, tak oni tam budou jako malý a oni jakmile potom hned vyrostou, tak prostě oni se spálejí o tu lávu a spadnou, nebo propadnou ty věci dolů, což je pecka, docela, že to je takhle jako zařízení, to jsem docela rád. No, ale uh, tím pádem já to si udělám jednoduše jenom takhle, mi to přijde docela takhle fajn a dolů si dáme možná nějakou, nějakej ten, zase asi stone si tady dáme. Ještě si tady budu mít takhle krásně zastavení, což je docela jakože špatný, no, abych se přiznal. Ale... Uh, nějak to tady budu muset takhle nějak jako ještě potom vymyslet. Že si třeba, nevím, udělám tady takhle asi jednu dírku. A ten půl blok, jak mám tady udělaný, takže bych si ho dal tady takhle dolů do spod a prostě bych... No já to nemůžu otevřít do hajzlu. To je na To je na prd, protože tam je prostě tohleto, Ježišmarja, já to stejně nemůžu otvírat. Ty no tak jak to vytvoří, no vytvoříme, jak to vyřešíme, tak jednoduše já tady budu mít prostě asi takhle prostě děuru. Jednoduše, prostě bude takhle děura, no holce se dá prostě dělat, no. OK, a získal jsem nějaký prachy z toho, takže pecka, <laughs> že jsem tady takhle položil právě ty, ty, bloky. Tak jo, no, že jsem je tady uh, Tak, Tak, takhle to tady ještě upravíme, nějak a myslím si, že se do toho potom můžeme vrhnout, ty kráso, že tam má dáme teda ty slepice a uvidíme, kolik se jich nám teda potom tam spadne, protože jsem má to docela dost zvědavý, ty kráso, takhle to tady ještě teďko obestavím, abych to měl hezký, takový, takovou kostku budu mít, ale tak vůbec nevadí a Tady teda ještě musím placenout lávu, takže to je ještě jediná věc, kterou tady vůbec jakože ještě nemám, takže uh, někde bych tady měl mít lávu, lávu jeničko, myslím, že tady bych ji měl mít někde placenutou, pokud se nemýlím, jo, je tady placnutá láva, pecka, teda v tom kybríku je láva, jo, uh, no a půjdeme teda nahoru, horu, uh, super, tady jak to mám na těch půl blokách, tak je docela naprt. a tak nevadí, šup, pojďme nahoru, a dám to tam teda, jo. Uh, musím to dát přesně sem. Počkat, sem to musím dát. Tak. Uh, dáme ji tady do tohoto jedno místo. Tak, šup, láva tam je. Tady teďko to teďko dám, vystavím znova. A tohoto zničíme. No a teďko už mě v podstatě zbývá tam teda hodit jenom ty slepice. Teda pokud se fakt jako nemýlím, mám takový fakt dojem, že už jako jinak asi, to je asi jako všechno, co jinak bychom asi měli pro to udělat, takže uh, normálně to hodíme tady, nebo tady tady ne, hodíme to teda tam nahoru, do toho, uh, aby to bylo u toho hopru a budeme to mít vyřešení, takže půjdeme nahoru a začneme tam teda spavnovat nějaký ty slepice, což bude teda fakt sranda, hej ty krása, už to půj, totálně vidím, hele šup, uh, je, počkej, moji takhle ale propadnou, to takhle nechci. Moji takhle propadnou, takže tady musíme dát uh, tohle a můžeme tady takhle spawnovat sapice. Super, mám tady dá první dvě. Hodíme teda nějaký vajíčka sem. Tak jenom budu doufat, že již má, to jsem nechtěl. Holky, sorry, Hele. hm, Super, sapička jedna umřela. <laughs> Zrovna se mi spavne slepice a musí mi zrovna momentálně umřít. Já ty si ze graci legraci a žádná jiná se mi nespavne. Hej, jestli se mi to, bude dít, tak to bude vážně na To vám říkám, hej. Prosím, ať se mi nějaká ta slepice spavne. Ha, další, máme tady třetí slepici, super. Budu to asi momentálně házet jako z vejšky, protože na to bude lepší, hej. O, nevypadá to, že by to bylo lepší teda ty kráso, A tak OK. Prosím, tak ne no, tak už se nespavne, ale dobrý, máme to teda vyřešený a ještě to teda budu muset nějak jakože vyřešit tady dole, aby mi to furt jakože necvakalo takhle, že to asi uděláme, hele, hele máme level 2 na minerovi, pecka, uh, já nevím, jestli to tady normálně dáme, aby se to teda zapínalo, vypínalo. Hmm. zatím uvidím, zatím to momentálně takhle tady asi vyřeším takhle jednoduše, že momentálně teda uh, to jen tak prostě nepojede. No a teďko už v podstatě mě stačí jenom čekat, až teda my sapice prostě tady uh, naplkají vajíčkama a mám v podstatě hotovo. Potom potřebuju jenom prostě, aby teda ty vajíčka prostě se v tom, uh, uh, nebo aby ty, aby ty slepice z toho prostě vylezly z těch vajíček a bude to pohoda. Já si myslím, že jinak to bude úplně totálně v cajku. No, takže jo, takhle jsme si teda udělali konečně automatickou slepičí farmu. A já si myslím, že pro dnešní videjko by to asi krásně stačilo. dnešní videjku jsme udělali celkem docela dost věcí. A konečně hlavně mám taky i práci, jo. <laughs> Našel jsem si práci v Minecraftu total. <laughs> no, to je jedno. Příště budeme teda konečně už se teda dělat nějakou automatickou možná farmu. Možná bychom se mohli kouknout i do nédru, protože hej, v nédru je to úplně totálně customizovaný a měli bychom se tam už konečně podívat a možná i někdy do endu, ale uvidíme ještě, jak to dopadne. No, no musíme to prostě nějak vyřešit. No, OK, to bude všechno. My se uvidíme příště a zatím se bějte. Čůz!